Ahoj lidi, je čtvrtek, Zeman z Radu utek, 9.3.2023, já jsem Ondřej sárek, tohle je show, my jsme západ. A Pekarová, Adamová a Miloš Vystrčil a Petr Fiala právě prochází Vražským hradem na inauguraci. Hrajeme k tomu nějaká industriální muzika, abych poslech, co to bude, počkejte. Dobrý být, dobrý být, tam mají přátelé, <laughs> jak se máte. <laughs> já jsem podle mě neměl vůbec streamovat. Vůbec. ne. Za prvý hromada lidí bude koukat na inauguraci, já za druhý já bych se měl radši věnovat nějaký přípravě na večer na druhou stranu. <laughs> na druhou stranu. Když dení, tak denní. Hm? Když dení, tak denní, přátelé. Už jsem tady dostal 10 000 satoši od Franty na skleník, děkuju moc, Franto. A BitClub ještě posílal včera taky 10 000 satoši. Bye, bye, bye už bylo, bye, bye, bye teprve bude. A jelikož mě inaugurace nezajímá a jelikož um, já ji tady nechám jako schovanou na pozadí, kdyby se tam náhodou něco dělo... A jelikož jsem za posledních deset let ztratil absolutně jakýkoliv zájem o prezidentský úřad, a, je pravda, že jsem ho možná nestratil, nikdy jsem ho ani neměl, a tak mi ani nepřijde blbý přesto streamovat, protože mě to prostě nezajímá. A, ale včera, nebo teda dneska v půlnoci skončilo deset let Miloše Zemana, což bylo velmi zajímavý deset let. Podle mě je to a tady píše Michal Dragi, teď nechci tvoje kecání, přepínám na tu inauguraci. Tak, tak si poslechneme, ale už jede, už jede pan Zeman. Furt jde dobrý beat, jde dobrý beat, furt tam mají dobrou muziku. <laughs> A těch deset let Miloše Zemana bylo, bylo, velmi, velmi zajímavých. A je to tady shrnuto v pár článcích od, od Seznamu a i rozhlasů. Možná bychom si spolu mohli projít, možná bychom si spolu mohli projít co, co, se v té době dělo. A nejvíc mě zaujalo tohle oficiální cesty po republice Miloše jako Miloše Zemana jako prezidenta. A jak vidíte, tak prvních pět let se Miloš Zeman snažil, aby byl zvolen na druhých pět let a druhých pět let strávil už v podstatě v katon, jak se to jmenuje, katatonický, katatonický stav. Obrat k východu. Miloš Zeman necestoval do zahraničí tak často jako jeho předchůdci. Celkem během 89 pracovních cest navštívil 34 zemí a v cizině strávil během prezidentského mandátu přibližně 200 dní. Nejčastěji, nejčastěji Zeman navštěvoval Slovensko, kam prezident zamířil 15krát a Polsko, kam se vydal na 10 návštěv. A tohle je naprosto ostrašující graf. A já se ani nedivím, že jsme přišli o nějakýkoliv vztah k prezidentovi, vzhledem tomu, že jsme o něm v podstatě nevěděli. Kromě výjimečných případů, kdy něco řekl a museli jsme se stydět. Řekněte lidi, jak jste si užili deset let Miloše Zemana. Takže já začnu. Já začnu. S Milošem Zemanem první volba proti Karlovi Schwarzenberkovi, to je 2013. To je 2013, to znamená, že já jsem čerstvě z výšky. A pražská kavárna se obrací prostě v hrobě, ne v hrobě, ale, ale obrací v židličkách svých kaváren. A vznikají, a to jsem jako těžký antize, antizemanovec, ten člověk mi přijde jako zástupce na prostý, na prostý lůzy, i tak vystupuje a, a pracuji v Praze, takže jsem součástí tohle z toho hlavního proudu. Potom a přichází čas jeho druhé volby, to je taky těch 16-17 kdy začínám vidět, že v té době jsem ještě pořád v Karlíně. A začíná být evidentní, že Karlín absolutně nechápe, proč Zeman vyhrál, kdo volí Zemana a tak dále. A všichni si myslí, že to mají v kapse na druhou volbu, že už jako všichni prozřeli a všichni mají jasno. A pak přichází druhá volba a to Praha totálně nedává, absolutně. Oni vůbec, Praha vůbec neví, proč prohrála tu volbu. Doteďka se jako, doteďka nemá, nemá podle mě úplně jako šajna, množství lidí, kteří prostě otevřeně uráží lidi, kteří volají Miloše Zemana, je absurdní, úplně šílený. A dostanou, dostanou ve volbách na prdel 51,39 je druhý kolo, druhý kolo Miloše Zemana. Není to sice 54 proti Schwarzenbergovi, ale pořád to nebylo, jako to nebylo těsný. Nedá se to označit úplně za těsný. Takže a... Ten vztah k těm voličům Zemana. Byl ta, byl ta věc, která jsem viděl, že existuje nějaká díra na trhu, a ne to, že bych dělal obsah pro voliče milše Zemana. Od toho máme parlamentní listy a podobné a plátky, ale. A ten můstek, to, to pochopení obou stran, to, to znamená nějaký člověk, který je schopný jako mluvit jak, jak s lidma z Prahy nebo odkudkoliv, jak jsem to říkal kdysi, a s lidmi někde. Ty Tyhle ty dvě skupiny prostě byly úplně odtržené tou prezidentskou volbou a na tom jsem vlastně začal budovat ten kanál, tady na tom, na tom, na tom můstku mezi těma dvěma skupinami. Po druhé volbě Miloše Zemana, že jo, 2019 jsem začínal. A co se týče jeho prezidentování, ale já, ne, já fakt nemám vlastně prakticky dobrý slovo k němu. Uh, bylo to deset let od ostudy, úplně čistý, deset let od ostudy. Až poslední rok, když otočil proti Rusku, když, když Putinovi mrdlo a, a zahájil genocidu Ukrajiny, uh, tak až a až v tu chvíli se s ním dá trošku, trošku souhlasit. Ale těsně předtím, než, než vypukla válka, tak když se řešili vrbětice, tak opět prostě poslechnout si Miloše Zemana v médiích bylo v podstatě jako, jako dát si instantní vlasti zradu. Tenkrát, když se řešili vrbětice, když Hamáček s Babišem plácali, se v tom plácali, nevěděli, co s tím, tak Miloš Zeman dal, dal hovor do televize, kde v podstatě vyzradil tajné informace ze spisů. v podstatě, jako kdyby říkal ruský tajní služby, co mají dělat a na koho se zaměřit, řekl jméno firmy, kterou je potřeba, jejíž majitele teď je potřeba vyslechnout, na koho je potřeba zatlačit. Bylo to, bylo to hruzostrašný a, a, doteď si vzpomínám na nejpřímější okamžik, když pět minut poté do té televize volala černý která to nazvala pravým jménem, ta, ta na, na toho Zemana absolutně neměla. A o, jsem rád, že od té doby se mnohé změnilo a paní Černochová už není členka bezpečnostního výboru, ale ministrní obrany. <laughs> Prasátko 20 píše, já jsem volil Miloše v prvním i druhém kole. Právě jeho nadávky mě bavily, proto jsem ho volil, ale teď jsem dal generála. <laughs> tak, tak, škoda. Ka každý to máme pojatý jinak, že jo? někdo volil jako, jako nástupce, jako Havla, že jo? teď když jsme měli toho Klauze, tak, tak teď dáme zase nějakého Havla nebo někoho podobného. A někdo to volil jako nejlepší stand-up comedy show. Tak každý máme jiný přístup k prezidentské volbě. Já teď budu moc rád, když se jí nebudeme muset zase nějakou dobu věnovat. Když prezident bude dělat přesně to, jak to říkal Sir Humphrey Appleby. A politici mají dělat, jediné, co se po nich chce, je, aby, aby přišli, dobře vypadali a, a přečetli naučený, naučený text. To je všechno. Přečetli, přečetli napsaný text. To je všechno, jsou to herci. Všechno, co od nich potřebujeme, je, aby jako plnili úlohu naší reprezentace. Nikoliv, aby se snažili o, o vlastní invenci, aby vymýšleli nějaký svoje skeče a, a bonmoty. Tak já doufám, že se tady do té doby vracíme. Doufám, že a, co ta inaugurace... Už se tam asi něco děje a no, zase se nosí nějaký standardy, živě, dejte mi živě. Tady to vypadá, to, to by měl být prezident, si myslím. Zvuk. Teď jedou ploužáky. A teď jdou ploužáky. A já asi vím, že byste čekali, asi, že se budeme dojímat a tak dále, ale ne. Já mám hroznou radost. Já mám hroznou radost, že uh, já tam dám ten takhle já mám hroznou radost. Ten kontrast je úžasný teď, ten, ten kontrast je naprosto famózní. Uh, Dojatá paní, paní Pavlová. A před deseti lety Petr Pavel stál a salutoval Miloši Zemanovi. A před deseti lety Miloš Zeman ještě stál, ale tak Uh, ten životní styl ho do, dohnal velmi rychle. Uh, bože můj, papalářský sněm tohle. <laughs> A teď už se jede co? Teď se jede co za muziku? Je to tam moc pěkný, ale já bohužel to asi nedokážu komentovat tak, abych si z toho nedělal srandu a obávám se, že vy všichni máte očekávání nějaký vážnosti a dojímání. Ne, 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 nesmíte se zlobit. Já tyhle ty věci nestáším. Všechny ty, všechny ty promoce, jmenování, jak se jmenuje takový to, když jdete na výšku a oni vám udělají takový ten uh, tu akci, kde vás jako jmenují, jakože, jakože jste student. Jak se to jmenuje? A chodí v těch zábavných kostýmech ty učitelé. A immatrikulace. Já tohle ty věci totálně nedávám. Totálně nedávám. A, a, a znám spoustu lidí, kteří nemají titul jen kvůli tomu, že udělali vejšku, splnili všechno a odmítli jít na promoci. A, a tyhle lidi hluboce, hru, hluboce respektuju. Teď se oznámí mobilizace, přátelé. Je to tady. Je to tady, přátelé, připravte se. Připravte si mobily. Nic. Teď přes, to, přes, to, přes to musíme pustit nějaký německý projev. To by Vážené bylo... paní poslankyně. Guten Tag, Herr Freulein. Členové vlády. Ne, ne, já jsem dneska neměl vysíl. Zahajuji První společnou schůzi obou komor parlamentu České republiky. zahradilo vědu Plažíla, ale total. <laughs> Škrabky a jdeme, přátelé. Ne, ne, ne. Dovolte uh... mi, abych mezi námi uvítala nově zvoleného prezidenta České republiky, pana Petra Pavla. Tak, a je to. Jinak zahradil se tenkrát, když jsme mu toho zahradila, říkám, že mu asi rupa cevka. zahradil se teď nedávno, hádal na, na Twitteru nebo hádal s někým se bavil a o tom, že Pekarová je úplně blbá, třikrát blbější, než Babiš tam napsal. A, a tak jsem mu napsal, že vlastně jako Pekarová na to, že je pro proevropské strany, která na ten jako lidový populismus prakticky nehraje, hraje na ten jako liberální populismus, že jo? Má velmi omezený zdroje, je to ženská a, a jako nevím, moc jako silných stránek a moc výhod a privilegií nemá, dokonce i z její strany vlastní po ní lidi jdou, jako kalousek a podobně. Tak Pekarová, ačkoliv nemá tolik zdrojů jako Andrej Babiš, tak udělala v Praze 40%, čistý 40% volební výsledek a drží vyšší ústavní funkci, než vždy držel Andrej Babiš. A já samozřejmě mám k její praktické politice a jejím jako ideám o, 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 evropském růžovém světě. Růžový brýle mám tady, um, takže si vám tady brýle paní Pekarové mám mnoho výhrad, ale rozhodně bych si nedovolil teda tuhle osobu označit za třikrát blbější než Andrej Babiš, když je to objektivně úspěšnější osoba. Takže... Slip do rukou předsedy Senátu. Takže dobrý, dobrý. Pořád si tam plácají, plácají něco o tom, jak je skvělý mít ten stát takhle pěkný. A... Takže já, úplně bych se tady v tom neschod. No. Já jsem paní Pekarovou tady měl, poznal a jako úplně tam schoda nebyla. No. Tam byly takový ty řeči, já jsem pro malý stát ale, a, a podobně, ale na první pohled podle mě poznáte, že ta uh, žena má obrovský talent pro tu byrokratickou mašinérii. Já opakuju, opakuju to roky a budu to opakovat, abyste to věděli, protože až se to stane, tak budu říkat, že jsem to říkal a vy budete vědět, že jsem to říkal. Pekarová jednou bude zastávat velmi vysoký postavení v řadách Evropské unie, v institucích Evropské unie. Tu tam vidím místo von der Leyen pár excellence. Už se skládá slip? tak pozor. Prosím, abyste nyní položili. No, beru si tě, Beru si tě Emily a Petr Pavel řekne: Beru si tě Rachel. podpisem tento slib potvrdil. Je to tady. Slibuji věrnost České republice. Slibuji, že budu zachovávat její ústavu a zákony. Slibuji na svou čest, že svůj úřad budu zastávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. No to bych si nezapamatoval. Škrapkám. Pozor. A už podepisuje. Už je to dobrý. Tak to bylo, no já vím, že to nevidíte. Koukat na mě budete. A je to. A je to. Je tam. Uh. Hajá to Okamura. Uh. Tak. Stačilo. <laughs> ah, já ty státní věci nemůžu. A ah. ah, můj bože. Mm. A dobrý, dobrý, je to důležitý. Zlo prohrálo a dobro, dobro, vyhrálo, nebo tak nějak. Nebo já nevím, můj pohled na svět vyhrál nad tím ostatním. Můj pohled na svět, kde máme dva záchody. Opakuju. <laughs> a jde se memovat, Pavel, přátelé. Zapomeňte na Zemana, zapomeňte na ty roky, kdy jste se museli stydět. Pojďte memovat svého prezidenta, který má bytce, který kterým by vám rozmátil držky. Je to, je, to, je, je to něco osvěžujícího. Mít prezidenta, u kterého vím, že se jako nevozím po starém nemocném člověkovi, protože to byl ten jako morální a etický problém, který jsem jako měl s tím, se smát Zemanovi, že jo. A, ale když máte, když máte prezidenta, který vám může prostě jako rozmlátit držku efektivně a navíc ještě beztrestně jako, tak samozřejmě si myslím, že to memování, že bychom měli nakládat pořádně, že jo. jo? Už se střílí, dobrý. Všechno dobrý. Tak, tak pojďme, asi bychom, asi bychom si měli spravit podle mě náladu nějakéma nějakýma dozolátama, protože to, tohle bylo příliš slušný. Barčo, doufám, že si něco dodala. příliš slušný na to, pojďte, pojďte, tak... Tady to je zajímavý, jo. Vratislav Minář, Vratislav Minář dost zneužíval svoji pozice hradního kancléře. Poslouchejte sami, jo. Kolik stály státní kasu lovy Vratislava Mináře v Lánské oboře? Kontroloři nejvyššího kontrolního úřadu to spočítali na necelé 4 miliony korun. Přičemž přímo kancléř Vratislav Minář ulovil 11 kusů trofejní zvěře za necelých 280 tisíc korun. Byly to dva jelení evropští, čtyři siky japonské, dva daňci, dva mufloni a jeden srnec. Ta částka ale není důležitá. My se díky této kauze dozvídáme jakousi přesnější definici papalářství, malé domů nebo moci jak je komu libo. Hezké, hezké, ale my bychom, Barče, potřebovali nějakého dezoláta a ty nedodáváš. Vůbec nedodáváš. Tady, tady, tady. Pan Flager, mrazák v ulicích, byl obtěžován um, Nevím kde, vůbec nevím, kde ho obtěžoval, je právě někde u soudů. Klidněte se, zákona vás vyzývám, abyste se Kterýho zákona. Zítko konfrontuje na chodbě profesora Flegla, profesora Flegra, který svědčil v kauze Tušla a spol. Jo, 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 on byl pronásledovaný Tušlem. Tady jako občan a kladu tady otázky. Vy se budete zodpovídat z těch mrtvých Uklidněte se. Stínách. Byl jste někdy ve špitále na těch hybkách, jaký tam jsou problémy s trombózem? Zákona... Tohle jste mi vyprávěla ta Uh, mimo kameru, ta, jak se jmenuje, koště. Koště. To, byla to, to byl můj poslední zážitek s trikolorou, když jsme vypli kamery. Že nemocnice jsou plný očkovaných a uh, trombos. Já to byl úplně hotový, protože znám lidi, mám kamarády doktory, že jo. To prostě, to. a ty všichni byli uplacený Gatesem prostě. A já jsem seděl a říkal jsem si, do prdele, do prdele, ty vole do čeho jsem to šlápnul. Jako kdyby mi nestačilo, jako kdyby mi nestačilo. Ne, prostě to je, to je, to je sebedestruktivní jako tendence člověka, jo, prostě. Nebo nějaký, nějaký, ně, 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 nějaký ohnutí se, prostě. Jako kdyby mi nestačil ten mladý Klaus, který prostě jsem mi pokusil dvakrát odejít ze studia, ačkoliv jsem na něj ne, nevy, nevynakládal žádný tlak. Jenom jsem se zeptal na to, co mají v programu. Jako kdyby mi nestačila Natka Vachatová a její prostě nacistický režim na Ukrajině. V té době to téma nebylo aktuální, v té době byl aktuální téma jako rozbroje v trikoloře, takže jsem se snažil ji dovést k tomu, že jo. A prostě jsem to úplně ignoroval. a nevěděl jsem, že to pak bude jako docela zásadní téma, jo. A prostě pak si ještě pozvu Majerovou, protože jsem si vysnil argument, že a to na ní jako hodili, že, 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 že vzala tu rukavici, že je na to sama, že ji v tom nechali před těma volbama, takže jako jí dám rozhovor, abych zjistil, jestli třeba není jako... Ty vole, no ty vole. A... A, právě... No. jakýho zákona? Řekněte, citujte ten já zákon. Já vám nemusím žádný zákon citovat. Jak to? Vyč, nemusím. Vy jste normální... No. Vysim můžete, vysim můžete Veřejno, no. Vy si můžete... Vy můžete vy Veřejnoprávní. <laughs> Veřejnoprávní člověk jste. Veřejná firma. Jsme veřejná firma, mám žádný zákon citovat nemusím. Nejste státní policie. Nejsme státní policie, no? určitě. Tady jsme na soudě. A tohle to je člověk, který se bude to zodpovídat z těch Já si umytí. to, já to vidím. Kde jsem se podívat do špitálu? Vy jste spolu Spolupachatel genocidy. Spolupachatel genocidy, Flag Ne, flagr, je starý strašilka, který nás strašil mrzákama v ulicích. Pane Zítko, rozhodně to není člověk, který by nás genocidoval. To se nebojte, pro Boha. A. Dnes se před Senátem sešel obrovský dav demonstrantů, ale nejednou jejím. A... Najednou je jim um, dobrý, co? A co to je? Máme stále funkční senát, který je pojistkou demokracie. Ptá se paní. A to bude naše paní auto, spoluautorka naší, ne, naší společné písně. Proti dezolátům, ne? Krávka bátu. Stav legislativní nouze nelze účelově zneužívat. Stát, který ubírá peníze důchodcům, není dobrý stát. Dobře. A právo. Dobře, dobře. A Jak to dopadlo s těma valorizacema? Tak, ukažte, dáme ty valorizace. Senát schválil změnu červnové valorizace důchodů. Novela zamíří nahrad k novému prezidentovi. A aj, bude se, nebude se mobilizovat, bude se valorizovat, přátelé. Senátoři schválili změny v červnové valorizaci starobních důchodů, i když se proti novele postavili výbory a v rozpravě vyjádřila část senátorů, včetně těch z klubů vládních stran, obavy, že by mohla narazit u ústavního soudu. Horní komorou prošla bez změny, nevrátí se tedy do poslanecké sněmovny, kde kvůli ní opozice obstruovala a mimořádná zkuze trvala jen s krátkými 4 dny. A půjde místo toho nahrad. Petr Pavel bude o novele příští týden jednat se zástupci opozice. Senát kromě duchorové novely ve středu také podpořil zpřísnění nároku na dávky pro ukrajinské uprchlíky a opět zvolil někdejšího dizidenta Martina Palouše do rady, do, do, do rady ústavu pro studium totalitních režimů. Tak, senátoři schválili duchorovou novelu poměrem 70, 48 k 12 pro ku 12 proti. Tak a je to. A je to, varizace nebudou. Já jsem zvědavý, jestli to projde ústavním soudem. Co myslíte? Protože jestli to neprojde ústavním soudem, tak jsme v úplně stejný meme situaci, jako když soudy rušily ty covidové opatření. Úplně stejný meme. Jo? Jedna věc je prostě mít slušnou reprezentaci státu se správným nebo se mnou jdoucím světonázorem, což v tom tomto chvíli máme. A druhá věc je neschopnost ten stát použít. <laughs> Ah, Petr Pavel, kde je můj Petr Pavel? Tak co, co se tam ještě děje? Děje se tam ještě něco na té inauguraci? Co? Tam mě zajímavého není. Mobilizace nebude? Jsem smutný. Tak pozor, přátelé, pozor, mám nějaký hovor. Omluvám se. Omluvám se. Ano? Tesárek, ano. U telefonu. Mm. Mám, nemám moc zbraní. Mám, mám klobouk. Mám klobok, mám, mám brýle, uh, mobilizace. Mám mobil, mám ho v ruce, ano. Kam se mám dostavit? Tak přátelé tomu neuvěříte. Tak přátelé tomu neuvěříte. Právě mi volají z Vyškova, že, že potřebují někoho, kdo povede. Čtyři valníky v bramborin tam převezli. Přátelé, je to tady. Je to tady. Mobilizace začala. Mobilizace začala a já, já, nejsem připravený. Já nejsem připravený, ale, ale, my jdeme do války. My jdeme do války, přátelé. Škrabky připravit. Petr Pavel neváhal ani vteřinu. Rozeslal SMSky, teď mi to řekli. SMSky v kapse měl mobil aligátora. Namačkal na tlačítkovém mobilu SMSku MB, mobilizace jako mezera OK a poslal to generálnímu štábu. Ten předal kódy zbytku, zbytku armády a jdeme na to. Je to tady? No tak uh, každý si připravte, co máte po ruce. kde se, se, bojovat. Já nevím, co mám. Já vemu asi... Já bych vzal asi uh, pro, pro těžký... Pro ty z vás, kdo budou... Kdo mají nějakou zkušenost s těžkou technikou, tak uh, možná, možná, ten... Ten křovinořez, a já bych šel spíš do pěchotní, ale to je jako protitankový křovinořez. Je to, je to starý štýl, ale tak jako, tam jezdí stejně samý té 72. A, takže tohle stop, když tak se dostavte do obce obory před kolem a pokud máte větší auto, potřebuju nabrat těžkou techniku. A budeme potřebovat někoho na sekačku. Kdo by vzal sekačku? Počkejte. Tohle je moje, tohle je moje válečná styga. Já nevím, jestli ji vidíte, vy asi nevidíte, ale... počkejte, tak já vám ji nějak zvednu, ale... Budeme potřebovat... já tady mám válečnou stygu, ona je velká jako kráva. To je spíš pro motorizované jednotky, protože to má pojezd. bych to spíš viděl na menší, menší jednoruční nebo obouruční zbraně. Takže tady máme klasickou, klasickou specialitku na T-72. tu si asi nechám já, jestli, bych, jestli, by vám to nevadilo. No, já jsem to nečekal, že mě budou mobilizovat hned. Teď mám mít večer do televize, ty vole. No a teď konco. Takže uh, Huskvarnu, nebo teda Ruskvarnu, to je tady ještě stará značka, Ruskvarničku, tu si nechám osobně. Ty vole, ale ona je celá od... Z volej, no tak to je paráda. Co tady mám úplně zajebaný. A pak tady pro fajnšmejkry, starou dobrou makitu. A to je taková jako jednoduční zbraň, spíš jako po boku. A prodlužovačku to chce na tu frontu. Jsem nervózní, jsem nervózní zílkový. Samozřejmě, kdo by nebyl nervózní zílkový, jo. Až se mě tam bude ptát, a čím vy se živíte? Já řeknu, no, tak dneska jsem třeba ukazoval jakoby svoji, svoji flexu. Jo, dneska jsem ukazoval svůj brusku lidem. A při inauguraci Petra Pavla, já nevím, mně to přijde jako poctivá práce, nevím jak vám. No a teď co tady mám celý? vodvolé, no tak to je. To je paráda, teda. Co s tím jako. No tak, tohle je teda špatně, no. Všechno špatně dneska. Neměl jsem vysílat. <laughs> Proč pořád flexí s tím nářadím? Myslíš, že to je v nářadí vhodný flexi, flexování? Tady to je křovinořez, snad nejnižší řada křovinořezů, co jde. Tu motorovku jsem dostal k narozeninám. Sekačku jsem podědil. No, flexu jsem si koupil. To jsou jediný zbraně, co mám na rusáky. No, a teď to tady mám celý, celý vole, tak to je teda flexení. Jediný, s čím flexem jsou moje růžový brýle a, a, a můj klobouk. Tak. Da, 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 da. Kouknu, co posíláte? Co posíláte do chatu ke streamu? Nic neposíláte do chatu ke streamu, to je skvělý teda. To je skvělý teda. Bartkovský na, na, Twitteru. Byl jsem v historický moment, u historického momentu. Chlapík za mnou dal do vysílačky poking pal zděl. <laughs> tak tenhle výraz si, Martine. <laughs> Dej, dej, někam někde zasklít. Jako. Hlavně, hlavně, aby tobě netekl olej, až budeš konfrontován. No to bude, to bude. A bohužel tam nebudu moc sedět ani takhle vyzbrojený, jako se svým kloboukem a sarkastickými brýlemi. Obávám se, obávám se, že mě čeká večer slušná sekačka od paní Nílkový, takže nevím, co s tím. Obzvlášť, až se mě budou ptát, co, co mají dělat ty duchoci chudáci důchodci, kterým teď vzali ty peníze. A teď já tam budu muset neironicky vyjádřit názor, že prostě budou muset jíst kořínky a já nevím, co s tím. Já vůbec nevím, co s tím, jakým způsobem mám přežít jako nálet paní Jilkový potom. Jo? To já prostě nevím. Já, já musím zapomenout na veškerou svou ironii, všechno, musím se rozpomenout na začátky války, na ty pocity a na, na ty zkušenosti. Um, a až budu se, sedět a, a budou se mě, budou mě citově vydírat prostě samoživitelkami a, a, a lidmi, kteří prostě já nevím, no, prostě nemají na jídlo, tak se budu muset snažit nějak odpovědět nějak rozumně, aniž bych dělal jakýkoliv memes. Takže já si myslím, že z toho bude naprostá tragédie, myslím si, že to bude katastrofa, máte se na to těšit. Vydle, vidle, jsem si koupil. Mám flexit i vidlema? Chcete vidět i vidle? Poraďte mi někdo, před maximálně 14 dny tady byl nějaký dezolát a Ondra dělal takové opáčko, jak to napadení probíhalo a vysvětloval dezolátovi, proč jsou rusáci válečníci. Ano, to se stalo. Máme to na Discordu v sekci Klipy, to někdo dával, je to asi desetiminutová část, dokonce to někdo nahrával i samostatně na internet. 23.2.2023 to bylo asi. Uh, takže se na to podíváme. Blipy a skleníky, jo? to je moje YouTube. Blipy a skleníky. A tady je 28. 28, 27, 27, Ne, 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 já potřebuji videa. Najdeme to. Hm? Tady dáš živě. 23. 2. 21, Taylor a Z Party asi. Jo, bylo to v Z Party, podle mě. Že je jo, jo, to bude ono, ne? Který stream to byl? Podle mě to byl ten A schválně chcípat a zadržuje munici. Mm -hmm. Takže já úplně jako strach nemám, pokud si dovolej, tak jenom si myslím, jenom východní... Jo, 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 to je ono, to je ono. A možná v komentářích bude někdo, kdo, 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 tu sekci zmínil. Ne, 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 není to tady. Tak, a tady to v opáčku už bych dělal nerad. Jako. Pane Bože, vy jste úplně uchylný v tom četu, co je to s váma, ty vole? Hej, nechcete se probrát. S bratříčkem se koukáme na bratříčka. Ano, to tady dělám bohužel až příliš často, příteli. <laughs> tak, Dneska dva streamy, ano, ano. A co nic coin, je to pořád na nic? <laughs> nic coin je pořád na nic. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak, pojďme, jestli můžeme, si teda dát dneska chvilku, chvilku s financemi. Já vám chci ukázat jenom Venátor a Groupon. Společnost Venator dosáhla all time low včera a nebudu, nebudu vám lhát, už mě svrbějí prsty, ale ještě si, ještě si počkejme na žádná celá tři. Ještě si počkejme na žádná celá tři. Ta firma je, jako, má, má dluhy o 300 milionů vyšší, než, než, jsou, než jsou aktiva oficiálně. A ta firma je ve ztrátě. 200 milionů za poslední kvartál, myslím. A ta firma je nejoblíbenější akcie. A já vám něco musím ukázat v České republice, ale já vám musím něco ukázat. Já pevně věřím, že mám Simply uh, Hop. Jo. VNTR, sledujte, jo. Já vám ukážu specialitku Venátorů. Společnost venátor je chemická společnost, která vyrábí uh, různý příměsy do barviv. ale sledujte, jo. Když společnost Venátor, když si koupíte akcie společnosti Venator, pardon, že tady by přidali takových informací, to je strašný. Ownership, tady. Ownership, tady. Tak, podívejte se, jo. tady jsou vždycky u těch velkých firm, co jsou na burze, uvedení akcionáři. Jo, jak vidíte, tak společnost Venator, Mati Venator Materials a vlastní ze 40% SK Capital Partners, pak ze 14,25% Amista Investment Company, což je uh, Michal Šnobr spolu s JNT Bankou, uh, kteří ještě přikupovali. A pak tady máte nějaký Huntsmeny, Huntsman Corporation, ty se podle mě zbavovali už před nějakou dobou většího stejku. No a pak tady máte tenhle lidi pod procento. A teď si to projděte až dolů. A tady Peter Hansman, co má žádná celá 0,75% venátorů, má 81 tisíc akcí. Takže pokud chcete být u nějaký akciový společnosti kotovaný na burze, tak stačí, abyste, tady aktuální current value je 33,3 tisíce dolarů. Kolik je 34 tisíc dolarů? 760 tisíc korun. Takže jestli chcete zažít jako historický okamžik, tak vemete 760 tisíc korun, dáte je do akcí venátorů. Toto není investiční doporučení, fakt to nedělejte, ta firma krachne. A budete se pišnit tím, že na místech, kde je většinou BlackRock a Warren Buffett nebo největší fondy světa, Jste v seznamu největších akcionářů firmy kotované na New Yorkský burze za 760 tisíc korun. To je neskutečný. Ta firma má aktuální tržní hodnotu 47-43 milionů dolarů. A vy můžete být, vstoupit do historie jako, jako jeden z těch velkých fondů, který budou vlastnit důležitý podíl ve společnosti a budete uvedeni ve všech analytických nástrojích jako, jako vlastníci. Takhle bohatí už můžete být. Takhle významní můžete být. A zároveň to znamená, že když před uh, asi tři čtvrtě rokem Michal Šnobr oznámil, když oznámil, že vstupuje z JNT do Venátoru a ten český DAV investorů do Česu většinou, protože to jsou lidi, co sledují už do toho začal investovat taky, to je tenhle z toho období. A to ukážu. O, to, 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 denní graf mám, jo, ale ono to je, pardon, to je tady to období. <laughs> Jsem si trošku spletl. Jo, tak tady to je to období, kde do toho vstoupil šnobr, nebo ty to oznámili. A tady to je to období, ve kterém do toho vstupovala česká veřejnost. Jo, do tady toho a, a znamená to, že jsme trošku jako přeceňujeme český investory. Protože ani jeden z nich do toho nedal víc jak, víc jak tři čtvrtě milionu. Protože by byl v tom seznamu. A já tam žádného Čecha nevidím. Peter Huntsman, a Katy Patrick, Mohamed Maitre, Russell Stoll, Global Credit Advisors, Concentric Capital Strategies, Two Sigma Advisors, Kurt Odgen, Two Sigma Investment, Cruiser Capital, Renaissance Technologies, Conor Clark and Lund Investment, Simon Turner, nikdo z, z těch lidí do toho nedal. Takže všechno, to jsou úplný pěti investoři úplný pěti investoři. A trošku mě to rozesmálo, trošku mě to rozesmálo. Čekal jsem, že tam bude každý z těch boháčů, co, co tam sledují už že do toho ten milionek dá jako, jako, jako nějakou, jako bokem. <laughs> to úplný kulový. A. Bro, nebuď troškaš a udělej to. Ano, ano, ano. Určitě, určitě mám tendenci do tohohle z toho vstoupit. Ne, popravdě, jako samozřejmě Venátor láká. Láká to k tomu, do toho dát životní úspory. Je za hubičku. Člověk to teď kupuje pravděpodobně od, od jiných českých spolupčanů, co to koupili. Teď pozor, jo? Sledujte. Hop. Od toho vrcholu lokálního je to 85%. To je mimochodem chování typický pro Bitcoin, že 85 od vrcholu bývají dna. Od šnobra, od nákupu šnobra je to 77 Láká to. Láká to. Dvoj dno. Jo, od teďka už to bude jenom růžový. Ta firma se vyhrabe z dluhů, začne zase vydělávat. Hej, mám nějaký páv, tak uděláme páv. A od teďka už jenom moon, a tady už máme lambo. Venátor, chemický lambo. Tohle je můj plán na venátor. Tohle je můj plán na jistý důchod. Jo? Pak tu máme třeba Silvergate Capital. Nevím, jestli jste o Silvergate Capital slyšeli. A Silvergate Capital je banka, která se zaměřovala na kryptoprojekty a prostě dělala, zpravovala prachy a zpravuje a půjčky a prachy a, a kryptoprojektům. A hlavním nebo nejzámějším zákazníkem Silvergate Capital a, je společnost Microstrategy, moje oblíbená společnost s mým oblíbeným člověkem Michaelem Saylorem. A, tato společnost včera ukončila svoji činnost v bankovních službách. Dluhy dál, dál drží, to nás to je všechno to, ale jako kryptobanka končí. A reagovala na to poklesem, pokud jste nekrachli, nekrachli už předtím. ta společnost stála třeba 150 dolarů před rokem. Jo. A teď stojí 3 dolary. <laughs> 3 dolary, takže je za hubičku, abych pravdu řekl je za hubičku je to samozřejmě společnost která um, um, kterou shortuje Aleš Vávra a vy nechcete stát proti Aleši Vávrovi to nedoporučuju. Uh, takže můžete už už dnes můžete kupovat firmy, uh, pokud jste odolali Fomu. Pokud jste, pokud jste věrní myšlence tohoto kanálu nejít s Davem, tak uh, máte obrovské slevičky na kvalitní firmičky. Uh, Silvergate Capital firma, která se běžně obchodovala kolem uh, 200 dolarů. Uh, za akci. Teď stojí 3 dolary. To znamená, jak by řekl Erik. Um, Eric Investor, jistota desetinásobku až stonásobku při velmi nízkém riziku. Jo, proč by, najděte mi jediný důvod, proč by se tam ta cena nemohla vrátit. Jo? <laughs> Takže můžete můžete teď získat velmi levné akcie, velmi dobré společnosti. A další společnost, kterou shortuje pan, pan Aleš Vávra, je Medical Properties Trust, nebo tedy Dával na Twitter tweet, že, že je short, dával s hashtagem short, jestli je v short pozici nebo není, to nevím. A to je rate, to znamená firma, která má ze zákona povinno, která vybírá nájemný, nebo půjčuje, půjčuje hypotéky, whatever, vybírá hypotéky, ale má ze zákona určeno, že musí vyplatit asi 90% svého revenue, svých tržeb jako dividendu. A tohle ta firma je v obrovské slevičce, aktuální dividend yield je 11,5%, což je zdravá úroková míra dnes dneska. Um, takže můžete ji nakoupit místo, obchodovala se ještě, ještě před rokem za, za 23 dolarů, dneska je za 10, neříkám. Není to taková ta slevička, jaká bývala, na jakou jsme zvyklí. Není to ta slevička, na kterou jsme zvyklí třeba u Silvergate Capital nebo Dogecoinu, ale je to pořád slevička pro vás konzervativnější <laughs> <laughs> Pro vás, konzervativnější investory, je to něco, do čeho určitě jít je to životní příležitost, naposledy se obchodovala na těchto cenách v roce 2016. Jsou tam nějaký důvody, že? tak nějaké důvody jsou. Možná ten první je, že největší nájemce v společnosti Stewart už neplatí nájem. A druhý, druhý důvod může být třeba, že druhý největší nájemce, teď se nespomínám, jak se jmenuje, tak sice ještě asi platí nájem, ale už říkal, že asi nebude platit nájem. A to může být jako nějaký důvod, nějakých obav. Ta společnost jinak jako velmi konzervativní ve svých investicích a investuje nebo, nebo drží a vlastní budovy, ve kterých jsou nemocnice a jak, jak na našem Discordu zní často, žádný město ani politik si nedovolí zavřít, ani v krizi si nedovolí zavřít nemocnici. Zároveň teda je docela dobrý říct, že ty akcie byly covidem absolutně, absolutně nahypovaný. Podívejte se, jaký si užili double top v roce 2021 22 a zdá se, že je z toho velký vystřízlivění. Takže MPV, společnost, která je mimochodem analytickou firmou, teď myslím, že to je Viceroy Research, obviní na spraní z úplatků, z toho, že její projekty, na kterých má stavět nové budovy, se vůbec nedějí, že jsou to zelené louky, kde se vůbec nic nestaví. A další, řekl bych, pro hluboce konzervativní investory, perfektní místo, kam uložit peníze, rozhodně lepší než skleník nebo spořící účet. Tak. Co se tady děje v tom? Doučko mi nešahej, to byl nejlepší nákup mého života, víc procent jsem na ničem neudělám. Jaký na tom doučko, hned se podíváme, zanalizujeme ten graf, nakreslíme si, nakreslíme si kam půjde. To je pěkný, zdravý vývoj nějakého aktiva, Tady je to hotový, si myslím. Dogecoin našel dno na úrovni 5 centů. A teď stojí, teď stojí 7 centů a na 5 centech jasnej baj long to the moon. Není, tam není co ztratit, jo? Rozumíte? Jak, jak budu citovat Pítra Lenče, pokud nějaká věc udělá minus 90 jak dolů ještě může jít, tak já vám řeknu nejhorší věc, co se vám může stát, když něco udělá minus 90 když to udělá znova 90% dolů. To je, takový, taková, to je taková ta smůla, to je takový to, to nešťastný. Ondra Fiedler posílá Vystrčil Pekarová a Fiala právě prochází Pražským radem na inauguraci a hraje, hraje do toho nějaká industriální muzika. Pán skleníku, Andřijte Stárek. Ano, ano, jsem, jsem profesionální komentátor. Podle mě mě brzo najmou v české televizi, abych jim komentoval hokej. Na Discordu kluci říkali, že MPV je v pohodě, na Discordu říkali, že MPV je v pohodě, MPV je úplně v pohodě, společnost MPV je naprosto v pořádku, proto má naprosto zdravý 11,5% yield výnos tam, já si myslím, že tam nejsou v podstatě žádný hmatatelný rizika. V podstatě dát do toho z toho peníze je méně rizikový, než dát je na spořák. Takhle, kluci na, na Discordu ale vědějí, že je velmi pravděpodobný, že MPV katne dividendu, třeba o 75 očekávají to a s tím to nakupují. Tak s tím počítejte taky, pokud jste držitelé. Každopádně není důvod na tomto to, akci jako spěchat. Vůbec na to není důvod a ostatně na všechny akcie není důvod spěchat. Jako další se podíváme se na naší oblíbenou společnost Tesla. Tesla si užila úžasný rebound, ve kterém vykrvá moje put obce, takže bohužel va vaše krev, moje radost se nestalo, um, moje, moje filová zóna, um, nic, not gonna happen, děkuji pěkně. A krásně, podívejte se na to. Jo. Ta čára, tu čáru tady mám nakreslenou pěkných pár měsíců, a to je neckline, dokonalý odraz od ní, a jdeme dolů. A bude se bušit. Um, takže, um, jestli chci znova ztratit nějaké peníze, tak si můžu koupit nový put obce. V to chvíli to v plánu nemám, ale. Ale ale třeba můžeme. A aktuálně je Tesla vyšetřovaná pro. Kromě toho, že Tesla zlevnila svoje modely o 10 000 dolarů, tak je Tesla vyšetřovaná, protože jí upadává volant, což je věc, kterou se potýká každá luxusní automobilka. Jako v podstatě každej, každý auto, se kterým jsem. Já jezdím ve starých bavrácích a Mercedesech, ve Vojetinách 10 let starých a hele, a, volant mi padá pořád. Jo, to není věc, která je jenom u Tesly. Jo, volant mi padá a kámoši, snad u každého, ale kámoši jezdí ve Fordech, to pořád padá volant. Takže společnost, která se potýká s padajícími volanty, je společnost budoucnosti. Rozhodně bych se nebál za tuto cenu do toho jít. Je to, je to obrovská slevička oproti tomu, když to Radovan Vávra označil za nejskvělejší nebo za skvělejší cenu. V podstatě teď berete ty, ty prachy zadarmo. Jenom chci upozornit, malinko tomu obrázku trošku nenahrává to, že Elon Musk prohlásil někdy, někdy, někdy v prosinci na kolu na Twitteru, že je možný, že letos teda bude zisková ta společnost. Ale nikdo si toho moc nevšímá, takže je to v pohodě, je to v klidu. V mém BMW upadávají blinkry z nějakého důvodu, tak je nepoužívám. Majitelům Tesla doporučuji to samé s volantem. Přesně tak. když tak doporučuju, pokud vám upadne volant, tak jako každý dospělý člověk si vezmete hasák a, prostě si ho, si ho předěláte k, k tomu, šroubu, co tam tyčí a zatáčíte hasákem. Takhle jsme se učili řídit všichni, že jo? Jako naše babičky, když nám vyprávěly, jak do školy chodili pět kilometrů závějem, tak první otázka, že jo, je prostě, co jsou to závěje, protože to už dneska samozřejmě neznáme kvůli globálnímu oteplování. A, a druhá otázka a, a, a druhá věc je, babičky nám vyprávěly, jak chodili závějem a do školy, my budeme našim dětem vyprávět, jak jsme jezdili automa bez, bez, bez volantů. Jo? Prostě každá generace má nějaké svoje utrpení. Každá generace musí žrát hlínu v něčem jiném. Jo? Co je to škola? Co to je škola? Přesně, tak to budou covidoví děti vyprávět. Co je to škola? Ano, ano to jsem zapomněl. Tak, a jako další společnost si projdeme společně, co dělá Alibaba. Um, Alibaba vypadala, že se nadechne a místo toho udělala double top a míří zase do propadliště dějin. Um, možná by mohla udělat druhý rameno a bylo by z toho RHR. Tady máte rameno dolů, hlavu, druhý rameno a pak moon, samozřejmě, že moon, Jo, všechno je to krásně vyklesené, tady máte na kolečku, když jsem zdrhal. Některé ty firmy už se, už se jako uzdravily z, doby, kdy jsem zdrhal. Tady máte Verizon, ten se stále, to vlastně je Verizon, americký poskytovatel internetového připojení, kabelové televize a tak dále. Tadle to je, byl teda úprk, naprosto šílený, protože já jsem, já jsem prodal Verizon a chvilku po, potom zveřejnil Warren Buffett, že ho prodal taky. Takže od té chvíle, jo, takže zjistíte, že, že ta cena padá dolarů, teď se na 37 dolarů a plácá se to tam, zjistíte, že a ta, ta firma měla celou dobu jako buffetový prémium 13 dolarů, jo? což je prostě 30, no dobře, kolik to je, 13 x 3, 4, 25%, 25% prémium za to, že, že ho vlastní nějaký významný jméno. Jo? Tak toliko k efektivitě trhů, přátelé, jo? – Jo, takže takže moc pěkný. Jo, člověk si říká, že když teda odešel Buffett, tak s, s ním vylezou nějaký peníze a pak se to postupně jako napraví a vrátí se to na, na ty úrovně, kde se to obchodovalo předtím. Ta firma má dobrou na, na, měla dobrou návratnost, jako relativně dobrý, všechno je teda do zadlužená, no a místo toho, místo toho dobrý den. Jo. Tak uh, aktuální dividend yield 6,95% je velmi lákavý, uh, ovšem opět jako je potřeba říct, velmi lákavý, jasně, pokud si to ale srovnáme s bezrizikovým 6-měsíčním. Uh, pokladniční poukázkou, která vynáší 5% zadara, jen tak za nic. Jo? Dáte peníze za šest, na 6 měsíců a za půl roku dostanete teda 2,5%, předpokládám. Jo? Tak um, ono ty akcie fakt jsou mí a když prostě vám ty dluhopisy dělají takovýhle nádhery. Aktuálně 6-měsíční pokladniční poukázka v USD vynáší, vynáší více než můj spořící účet, to znamená, mě čeká asi nějaký finanční rozhodnutí. Tak. A je to venku, Warren Buffett kopíruje bratříčka. Ne, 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 to je fakt jako funny, teda spíš jako laky. Je to laky, že jsem zdrhnul z těch akcí dřív, než to vypláchnu, protože zrovna samozřejmě, já jsem odcházel v době, kdy SPX bylo na, na, bottomu, ale moje akcie úplně ne. Já jsem měl XOM, že jo? Já jsem měl Exxon, z toho jsem odcházel vůbec nemusel, že jo? Ten si prostě jede tady svoje tops, nehodlá se vůbec zastavit Exxon Valdez, Exxon Mobil, pardon. Uh, takže z toho jsem vylejzat vůbec nemusel, to jsem vylejzal někde, kde to je tady v Joule 22, tady v té oblasti, tady v té korekci. Jo, uh, jsem vylejzal, já tady můžu někde kolečko, jdemom kolečko. Tak z toho jsem vylejzat vůbec nemusel, ale moje největší pozice byly Verizon, a Alibaba. Jo? Takže Verizon, díky bohu, že jsem zdrhnul, Alibaba, díky bohu, že jsem zdrhnul. Jo? I když se to teda na chvilku vrátilo zpátky, tak díky bohu, že jsem zdrhnul, tam jsem zavíral menší ztrátu, a, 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 jsem moc rád, že, že, to riziko teď nepodstupuju, protože ten upside prostě nevidím. A, takže tady z těch dvou firm, já jsem, to byly moje dvě největší pozice, třetí byla Filip Morris, ale ten, si hra, ten, je, ten je pořád, ten, ten jde pořád, ten jsem jako prodávat vůbec nemusel, to je, to je defenzivní štok, který, který, tady s námi bude asi věčně, Tam z toho jsem odcházet opravdu jako nemusel, kdybych nechtěl plošně zrušit všechno svoji expozici akcím, takže, co jsem tam ještě měl? Rolls-Royce, hele, teď vám dobře dopad Rolls-Royce, to už teda tak velká pozice nebyla. Rysay. Um, Gratulace všem, kdo přežili tady to, tady to, tady to temné období do roku 2022. Já jsem v něm odešel někdy tady, že jo, někdy tady a, teď teď budete mít zasloužený zisky. Pak jsem měl od GLI CD Projekt Red, to bylo úplně zůvěřilá, zůvěřilá záležitost, taky, taky odraz po té 2002, tak snad vám to vydrží a půjde to nahoru. Každopádně já už takovéhle věci vůbec kupovat nechci. Nechci s nimi mít nic společného. Tak, Bramborový bro buráčivě budučel bezbázně, bratříček bral bulhary, baleťáky, brambory a bukvičáky. Bramborový batalion best. <laughs> Budu něco nakupovat na Alibabě, tak kupuji. Jo, jo, tady to, to zvedneš zisky. <laughs> tak. V 90. letech byl, myslím, úrok na vkladní knížce 12%, aspoň začátkem. No jo, no, to byly časy před Michlem. <laughs> Takže, um, jakou další akci se podíváme, komu se dá říct? Ten Grupon. Um, Grupon, další oblíbená česká, um, česká akcie, nebo teda Čechy oblíbená americká akcie. Um, další All Time Low, um, gratulujeme, gratulujeme, posíláme klíčenku. Co ta Social Finance, jak je na tom Sofinka? Um, Sofinka je na tom dobře odražená od jedna, už nestojí 4 dolary, ale dolarů 6. Um, návrat ke 20 dolarům je praktická jistota. Tak, co dál? Co dál? Jakou firmu chcete ještě zmemovat? Co dělá Bitcoin? Pojďte. <laughs> Analýza grafu. Uděláme si hlubokou technickou analýzu. Bitcoin je prakticky zadarmo, a nákupem bitcoinu rozhodně neprohloupíte. Ne, ne, já bych na 20, na 20 už nekupoval. je to zbytečný. Ty peníze mají úplně jinou hodnotu. ty fiatové peníze teď. Takže já bych na 20 bitcoin nekupoval. Ani vám to nedoporučuju. A na, zároveň tady máme velmi silný bottom signál od Radovana Vávry, ale jestli to je finální bottom si tady nejsem vůbec jistý. Já si představuju, já si představuju něco jako takový ten dead cat, až se, potká, až se potká někde tady. A ono to takhle klidný s Bitcoinem rozhodně nebude. A pak se teda můžeme bavit o nějakém jako recovery. Ale dlouhý, dlouhý. A pak zase dolů. To tak typicky dělá. je, tohle je vaše budoucnost. Tohle je tohle je to, co, čemu čelíte, přátelé. Tohle je to, čemu čelíte. Ten Bitcoin má tendenci pak jako chcípnout, stát se nezajímavým, a aby radoval, měl zase pocit, že měl chvíli pravdu. To je ta doba, kdy se jako dobře nakupuje. Pak má tendenci se zvednout a pak má tendenci vždycky udělat takový ten poslední spike. Já myslím, že to najdeme tady v historii. Podívejte, tady je ten dvacítkový spike dolů. Tady máte, tady byl taky propad dolů a ten byl dlouhý. Jo, dlouho nic, pak se zvedne, pak spike dolů, ještě pro poslední nákupy, a pak startuje. A připravte si spoustu trpělivosti, přátelé. Tahle věc vám nikam neuteče, podle mě. Já jsem hrozný člověk, víte. Já toho kicama vůbec neposlouchám. Měl jsem koukat radši na inauguraci, než abych říkal takovýhle nesmysly. Hm? Investiční doporučení. Maxujte spořáky. Uh. Slyším Michala, nejraději, nejraději, bych vzal krumpáč a naběhl bych do nebo a hnal ho. Ne, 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 ne. Stabilní úrokové sazby jsou něco zásadního, co, co potřebujeme. A stejně jako já potřebuji dovolenou, evidentně. Naprosto jednoznačně potřebuju dovolenou. <laughs> myslím si, mám takový pocit, že příští týden nebudu streamovat, protože prostě už jsem absolutně, já, jsem, já si myslím, že ani nejsem vyhořelý, potom, já, potom, já si myslím, že jsem prostě přehořelý, úplně přepálený. Píská sušička, kdo tam bude první, já nebo, nebo, nebo manželka? Uvidíme. Český nebo americký spořák? Ptá se mistr Mlaskon. A tak já nemám americký spořák. Nemám americkou banku, takže to bych spíš přes svýho broukra koupit ty pokladniční poukázky. Ale já jsem nikdy s dluhopisama nepracoval, nikdy jsem mi nekupoval. A nevím vlastně, jestli ten instrument funguje tak, jak jako funguje. To znamená, že je koupím a že mi opravdu budou platit úrok. Vůbec nevím. Ahle, hele, už stávali, syn. Pokud si někdo máte zkušenosti, prosím, na Discordu mi napište, jakým způsobem se vystavit tady té úrokové míře, co ty, co ty dluhopisy dávají, a, protože tam mám jako poměrně dost dolarů a chtěl bych je tam a, uschovat. Ale já doporučuji jednu věc. Jo. Hele, už musíte, musíte, chápat, jak to říkal Radovan Váhra, musíte chápat ty peníze jako jinak. Jo? Musíte je chápat jinak. Jo? Někteří z vás je to chápete a prostě ty peníze vemete, koupíte si kus nějakého kovu a zakopete to někde na zahradě. Jo? To, to, děláte. Někdo si prostě kupujete bitcoiny a máte to zakopaný prostě na flešce. A někteří, ale musíte změnit své myšlení, nesmíte po nich chtít zhodnocení, musíte po nich chtít, jako aby něčeho dosáhli. Vaše peníze můžou dosáhnout toho, že budete v Bloomberg terminálu uvedeni jako jeden z největších akcionářů Venátoru. Když si koupíte za tři čtvrtě milionu akcie. You can do it. No tak. To je, to je once in a lifetime. Budete mít pocit, že jste důležitý. Prostě Warren Buffett, prostě Berkshire Hathaway, Andrej Tesárek. No tak, do it. Nekupujte si věci kvůli zhodnocení. O toho investování nikdy není. Kupujte si je kvůli tomu, že budete uvedeni jako akcionáři kvůli, kvůli společenskému statusu. To je ten důvod, proč investujeme. To je ten důvod, proč to děláme, přátelé. Tak to říkal Peter Lynch, Warren Buffett. Tak to říkají největší. Michael Berry, vodek živa, říkal, já ty věci shortuju jenom proto, aby mě zvali do médií, proč to shortuju. Mně úplně jedno, to půjde dolů. Shortuju, tedy jsem. Vlastním, tedy jsem. To je, to je, řekl bych, promo kapitalismu. Vlastním, tedy jsem. Kudok tě chodit nebude, píše Ondra Kovarčik. To je divný, ne? A komu to půjde, když si koupím ty pokladniční poukázky? Ten pocit mám i bez venátorů. Není lepší backnout nějaký indie gamesu, aby, aby byl v titulkách? Ne, ne. Jsi akcionář, jsi v majet, majetkové struktuře a všechny tady tyhle vzletní slova, co znáš jenom tady těch kelnerů, jak se jmenují, tykačů a podobně, tak máte prostě kelner, tykač, bakala, majitel venátoru tesárek. Fucking <laughs> hell. <laughs> <laughs> a pětiprocentní UST byl skoupí za 95 dolarů a do maturity to do na 100 dolarů. Takže normálně, jo, takže normálně koupím. Jo, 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 jo. jo. Jo, takže oni nevyplácej nevyplácejí úrok prostě, normálně jenom je to tím zhodnocením do, do ceny jistiny. Takhle to funguje, mechanicky. Není tam, jo, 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 jo. Dobrý, dobrý, máš naprosto pravdu. Já jsem to špatně pochopil. Vidíš, vidíš, plácám nesmysly dřív, než přemýšlím. To je u mě typický, ale... Jo, takže si prostě koupím T-bills za, 95 za nebo 95 centů na dolar a, a, oni mi dojedou během 6 měsíců na 100. A prostě se promění zpátky v cash u toho. To je perfektní, to je perfektní. Pardon, vidíte, vidíte, jak mi nedošlo, že ten yield reálně neznamená úrok, znamená prostě yield na, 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 na ceně podkladového aktiva. Jo, jo. To víte, to je, to je, to je, to je kvalitka. Tak, na co se podíváme teď? toastu, tedy jsem. Ne, vlastním akcie venátoru, tedy jsem. Tak, co je, co je, něco dalšího oblíbenýho? Koukneme tady ARK. Jak je na tom ARK? Podobně jako všechny ostatní šitové akcie, nádech na začátku roku. A jak vidíte, tady, tady je úžasný, ale opravdu úžasný až na nulu. R, H, R. Boom. Jdeme dolů, jdeme dolů. Všechno špatně dopadne, přátelé. I když mám růžový brýle, můžu vám garantovat, že všechno špatně dopadne. Apple, Apple zase na 150, to je strašný. <laughs> to, je prostě, to, je prostě, strašný. To je ta, tak odolná akcie. Ach jo. Ach jo. Tak krásně jsem to shortnul a tak krásně jsem to zase nezavřel. To je prostě... Ach jo. Kdybych uměl shortovat, tak jako umím mluvit. Bašta právě odvolal prezidenta, vládu odvolá zítra. A je to, a je konec. Tak jo, ale bylo to příjemný, byla to příjemná hodinka s novým prezidentem a mobilizace je zrušená, válka je zrušená, ruská vojska odstupují, ustupují z Ukrajiny a my, a my jdeme a vědnost a, a Jaroslavu Baštovi. Ty já teď vidím růžově, ale ty krása. A ne růžově, co to je za barva, jako do žluta? Já nevím. U Uf. Zábavný fakt: pevninská Čína už není největší držitel amerického dluhu. A kdo je největší držitel Fed? Nebo Japonci zase. Představili novou barvu iPhone 14. Důvod pro růst akcie. OK. Na Ark investment nenadávej. Ark je super bull. I shorts jsem tam trefil. Bláhopřeju. Japonsko je zase největším držitelem amerického dluhu. On dlouho byl. Nevím, kdy se stali Číňaní. Tak. Přátelé, dneska to bylo takový o něčem uznávám. Ale chtěl jsem jenom dodržet tradici, vidět se s váma a je dost možný, že si dám dovolenou. Jestli mi přijde to, to zahradní vybavení, tak možná půjdu na zahradu. Natočím vám nějaký vlog pro patrony a členy, ale, ale je pro mě hrozně těžký se tvářit, že některé témata jsou důležitý, když je za důležitý, nepovažuju. A, a je to asi, si myslím, trošičku, trošičku mentální vyčerpání. A um, tak. Já už připraven naléžit se kačku a zase nic mobilizace nebude. Zatracený bašta. Bašta, no. Kozo zahradníkem, no, bude ale neveřejný. Už to, už to nebudu sázet na internet. To, um, myslím si, že to bude pro patrony a členy. I když to tady stojí, tak prostě jenom pro, zá, pro zábavu, ať, ať má něco zajímavého. Ještě jsem netočil nic, jo, takže ani nevím, jestli to natočím. Ale já jsem vymyslel, vymyslel jsem u skleníků. Já, já, tady na baráku nevyužívám nějak dešťovou vodu prostě. A mrzí mě to, ačkoliv teda já mám jako relativně neomezený zdroj zadarmo prostě z vrtů. Tak mě to trošku mrzí, jo. Prostě už je dneska standard, že má každý nějakou nádrž na dešťovku i u těch novostaveb. A já jsem se na to vyprnul. A tak jsem vymyslel, vyvedl jsem si svody, vyvedl jsem si svody ze střechy, mám on 330 metrů plochy. No, tak jako dobře, 300 metrů plochy, 330 metrů tašek a, z toho mám několik svodů a dva jsem si vyvedl tady do stráně, že by se dali zachytávat a, docela mě napadl takový systém kapenkový závlahy samozpádem, protože to mám v kopci. To samý pro ten skleník. A včera jsem to vymýšlel, a samozřejmě já nejdřív musím jako nějak postavit skleník, postavit ty nadzemní truhlíky, ale možná by k tomu byl relevantní prostě zavlažovací systém samozpádem. Tak to, tak to bych vám možná natočil, jestli to vyjde. Hm? Jdu si dát toast, doporučuji ti to samé, jasně. A... Večerím u Týsado máme pořádně na nějaký nějaký výšem dragy, neboj, neboj, já si tam budu sedět a poslouchat, jestli tam bude nějaká jako jestli tam zase nějaký naprostý nesmysl. Dneska jsem se už obětoval a poslech jsem si tu písničku od nohavici a prostě je mi z toho nablití, tady z těch lidí, absolutně. A jak to někoho napadne, jako to je... Prostě jak někoho napadne... Rozumíte, já prostě nerozumím jako z lidského hlediska... Já jsem poslouchal tu písničku od Nohavici. Jeho námětově napadne, když Ukrajinci prostě vystřelili proti rak, protiletadlovou raketu, aby ochránili svoje, svoje město před dopadem raket. A ona se lže, zemí Polska, že dopadne na území Polska, jo? A Ukrajinci se bojí, že jim zastaví prostě dodávky těch protiletadlových raket ne, a prostě nebudou mít, jak se chránit, jak chránit svoje domovy před raketama. A teď ta ta raketa prostě tak, tak, tak selhala, dopadla na území Polska, tak oni říkají, ne, to jsme nebyli, my určitě na to musíme vyšetřit. Logicky, že jo, prostě hrozně se bojí, že, že, jim to za, zastaví dodávky zbraní. A teď tady prostě nějaký ostraváka prostě napadne. Hej, to je skvělý námět na písničku, pojďme se vysmát prostě Ukrajincům. A co ta raketa byla Ukrajince nebo Rusa, jo? Prostě tisíce raket, tisíce útoků na města a ze všech on si vybere tu, kdy, kdy se ta protiletadlová obrana, co se snaží zabránit tomu dopadu raket na ty, na, na ty paneláky, na ty děti, prostě tak, tak selže dopadne někam, to prostě neřídíte, kam dopadne. A to je, hej, to, to bude zábavná písnička, to, si, to se všichni pobavíme. Já vůbec nevím, co ten člověk může mít jako v palici, co ten člověk může mít jako v palici, jaký jsou jeho jako morální hodnoty nebo jakým způsobem on vlastně si váží nebo neváží, co, jak rozlišuje dobro a zlo, vůbec nechápu. A pak jsem si pouštěl Stropnickýho v prostoru X. Huh, ty vole, už jsem dal asi tři minuty. Ty vole, víc, než bych, víc, než bych si zasloužil. Myslím si, že to za to teda těžce nestojí, za, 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 to, za to, chodit ven do televize a poslouchat tyhle blitky. Těžce to za to nestojí. Huh, ty vole. Oh, no, tak třeba to k něčemu bude, ale, ale, ale ne, ne se mi dobře tady ty lidi. Já vím, co řeknou, já vím, já vím, co řeknou, jenom to nechci slyšet. Je to ten samý důvod, proč jsem si nikdy nepustil Sofínu volbu. Je to ten samý důvod, proč jsem si nepustil Šindarův seznam. Prostě ne. Ne. Já vím, co tam zažiju. Prostě psychický utrpení. <tějí> Tak jo, mějte se krásně. Uvidíme se snad zítra. Nic neslibuji na zítřek. A nebo dáme nějaký fresh, nějakou fresh přestávku a uvidíme se znovu, až bude o čem mluvit. Mějte se krásně, užijte si nového prezidenta, užijte si tu zemi trošku, trošku jinačí, a, ale nezapomeňte, jo, jsou to pořád jenom papaláši. Mějte se, bratříček.